Takže čau, jsem Eddie a vítám vás u dalšího dílu ze série From Zero to Hero a dneska si zahrajeme poprvé náš online draft. Získal jsem draft žeton jaký challenge to bylo, myslím, dejte 5 gólů se silver hráči, mám na minimální obtížnost profesionál, tak jsem to dokázal úspěšně splnit. No a my se tady podíváme na svůj první foot draft. Já se ještě radši jednou podívám, jestli jsem fakt online, jelikož viděl jsem už několik hráčů, co se už překlikli a omylem šli na offline draft. My jdeme na online draft. A jaký format se nám to nabídne? 4-5-1, nechci. Tady ta formace je hratelná, ale je bez křídla, což je na nic. 4-3-3, 4-2-2-1, ne, 5-2-2-1. Já beru 4-3-3 obrana, asi to je taková pro mě asi nejideálnější formace, takže já si beru 4-3-3 obrana. Kapitán? Neymar, to je pěkné. Asi vezmeme 100% Neymara. Ano, vezmeme Neymara. No a půjdeme teď konc asi na hratového útočníka. Kdyby padl nějaký Brazilec, který by se zlinkoval. No a tady možná vážně vezmu toho Wesleyho z jednoho prostého důvodu, že by dával chem tady panu Neymarovi. Tak z tohohle důvodu ho vezmu, ale pak to asi budu nějak měnit. Vidím teda nic moc, jako. Je tady Willian, je tady Bale. Já tady vezmu Balea. Bohužel nebude do souhry. Ale řekl bych, že Bale, prostě chci zkusit nějaký hráče, který jsou dobrý a ne, to hrát s Willianem, fakt ne, díky. První SS, kdyby padl Casemiro, bylo by to ideální. Casemiro tady úplně nebude. Ej, kurně, už by to něco chtělo. Sergio Ramos, ale zase, tohle jsou hráči, který já prostě nezakomponuju. Vezmu Ramose a budu doufat, že nám padne někdo do brány. Jdeme na SOčko. Jiménez, výborně, Jiménez zlinkujeme. Je tady ještě Koulibaly a vlastně počkat, ne, nám se bude hodit víc tady pan Marquinhos nebo Thiago Silva. Když vidím statistiky, tak jsou na tom už hodně podobně a hlavně Marquinhos je lepší na rychlosti, takže já možná vezmu i Marquinhos, když tak vidím, tak on má hodně podobné statistiky a tohle měníme ideální, dá nám to souhru. Jdeme na pravýho beka, chtělo by to Carvajala nejlépe. Ale Trent Alexander-Arnold se dá. Jakože bude mimo souhru, ale tak tady mi nikdo vlastně nebyl v souhře. Vlastně vyšel dát Dani Alves, tak jako nevím. Že bych vzal toho Alveše? Ne. Kašlu na to, beru Arnolda, chci zkusit Arnolda. A tady už je nabídka poněkud lepší, je tady pár. Je tady Florenzi, který nám tam nezapadá. Caligiuri nám tam taky moc nezapadá. Tarkovsky nám tam taky nezapadá. Vezmu Florenziho čistě kvůli ratingu, můžu ho hrát pak na Saba, tak uvidíme. Pojďme něco už dobrýho, už mi dejte něco dobrýho. Jej, Godin. Godin. A nebo je tu nějaká lepší, co by se nám víc hodilo? Je tady ještě Kimmich, ale Kimmich je nám vlastně k ničemu. My bereme asi jednoznačně Godina a zkusím ho tam nějak zakomponovat. Protože on by podle mě výborně, tady nám to zvedne souhru o 6. Godin nám určitě může zahrát velice slušně. A tady by nám to taky mohlo zvednout, oh, chemi, tohle. Ne, zůstane nám to na stejno, ale jak to nevadí. To se nám hodí, protože nám to prostě nesebere nic dobrého. A tady to bude Parejo anebo Fernandinho. No upřímně Fernandinho není špatný, ten by nám tam sice úplně nezapadal, ale čistě teoreticky časem by se nám tam vejít mohl, takže já vezmu tady Fernandinha, jdeme na dalšího hráče, jako to začalo docela padat, ale už je docela pozdě na to, aby to začalo padat. Je tady Vencino, opět nám padají furt lidi, který my totálně nepotřebujeme. Je tady Brazilec Fernando, ale tak toho brát určitě asi nebudeme, jelikož je ze špatné ligy. No vezmeme Vencina. Nenapadá mě, co by se mohlo vzít, takže beru Vencina. Pojďte něco dobrýho. Silver picky, takže už máme jistotu, že brankář nebude silver pick. Možná, že ani nevím tady co. Tady vlastně není nic, co by se mohlo vzít. Vezmu tohohle Francouze, kdyby náhodou se nám hodil. A teď vezmeme brankáře, jelikož to by mohl být dobrý pick. Pojď, dej mi dobrýho brankáře, prosím. Sommer je tady Sommer, který by šel absolutně mimo souhru a to je špatný. Tohle je vážně špatný, to je hodně špatný. Uf, já vezmu asi Sommera a zkusím ještě něco z toho vymyslet, ale totálně netuším, jak bych tam toho Sommera zakomponoval. Alexandro, a tohle se nám hodí, a tyko vůbec nevím. Ty vole, tak tyko je to hodně, ale hodně těžký pick. Alexe Sandra bych mohl vzít a zapadl by nám tam, ne to není potřeba, nebo toho Upamecana, který by šel
do obrany a dal by nám Link i se Sommerem, což by nám hodně pomohlo. Pak je tu Mbappé, což je prostě geniální hráč, to sami všichni víte. No, já vezmu asi přece jen toho Upamecana, je to asi chyba, ale já ho prostě vezmu. Tady vyhodím tohoto borce, tady sem hodím Sommera. No sice nám to sebere souhru, ale prostě je lepší mít dobrýho brankáře, to sami asi víte. Co pak je tady Salah, výborně Salah, Busquets s upgradenutou pace. To bude hodně solidní karta, takže tady asi na 90% vezmu právě tady pana Busquets, jelikož nám sedne i do souhry. Takže my ho tady rovnou vezmeme a hodíme ho tady na SDZ-ko. Vidíte, že souhru nám to zvedne, což je paráda. Ale už by to chtělo něco do útoku, nějakýho hroťáka pořádného. Yes, ikony. A jsou tu tři ikony. To je nádhera. Bude tady Baggio. Andri vypadá asi nejlíp, to vypadá. Jelikož Schulz je moc pomalý, ale Andri je LKčko. No ale myslím, že vezmeme Andriho jednoznačně. Jednoznačně Andriho. Hodíme ho takhle na hrot. Dá nám to plus dva souhru, tak nám to nezvedne. No zatím to necháme takhle. A ještě uvidíme, jestli něco nevymyslíme o něco lepšího. Když se na to tak koukám, tak tady by nám teoreticky tady to nemuselo... O, opět by nám to schoršilo. Tak to ne, to nebudeme dělat, ale tak vezmeme další pick, uvidíme, co tam bude. Hummels, Jordi Alba, Chámez. Normálně mě jako napadlo, že ten Jordi Alba by tam teoreticky mohl nějak zakomponovat, takže já ho zkusím vzít a zkusím to tam nějak zakomponovat. Já jsem nebyl, Hummels tam byl. Já jsem fakt blbej. Ježiš, tam byl Hummels. Ajajaj, tak tohle to bolí. Sice nám to tady dá minus souhru, ale když podle mě, když bych udělal jednu jedinou věc a tuto, tak by nám to zvedlo o 6, což není vůbec špatný. Arnold, mně je to líto, ale Marquinhos tady bude hrát na výzkem, takže takhle by nám to zvedlo o hodně úškem. Tohle by bylo hodně solidní, no a ten draft už nevypadá tak špatně. Jdeme si ještě pro další tři hráče. Bernardo Silva, ten je poměrně hratelný, není, ale tak jako asi by se hrát teoreticky dal. Jinak tady nám do souhry asi nepadne vůbec nikdo, takže já bych vzal Bernarda Silvu a poslední pick. Let's go. Trash picky? Je tu Manuel Lanzini, který by čistě teoreticky na tom SOZ-ku asi nemohl zahrát, ne? Nemohl, takže já vezmu Fernandeše na lavičku, no a teď nám to tady dá asi trenéra, ale já se ještě podívám, jestli bych to nějak nemohl vylepšit a následně se vám ozvu. Tak nakonec se mi z toho podařilo postavit 96 souhru, což myslím, že nakonec není tak zlý. Tak se můžete všimnout, tak na hrotu je nějaký silver, tak ten bude v první minutě Zehe, bude tam Neymar, plus na lavičce zůstane třeba Gareth Bale, ale toho možná budu hrát taky in-game rovnou do hry, protože nevím, prostě mi přijde zbytečný nechávat takovýhle borce. Na druhý poločas ještě uvidím, jak se to bude vyvíjet, ale s velkou pravděpodobností pošlu základní sestavu v podání, jak vypadá, akorát místo hroťáka vstoupí Neymar a místo možná místo Dukureho asi, protože Bernarda přesunu na střed a napravo přemístím Garetha Balea. Já ještě tady seřadím od nejvyššího ratingu, aby jsem zjistil, kolik nakonec tady dáme over. Aha, já jsem to pokazil, a jak to nevadí. Neymar samozřejmě půjde do hry hned. Godina je možná na lavici trochu škoda, možná jsem tam někde udělal nějaký chyby, možná jsem mohl mít trochu víc souhry, ale já už to říct nebudu. Máme 88 rating, 96 souhra, což si myslím, že je velice pěkný. Na lavice Marquinhos třeba, což je taky docela škoda, dejme tomu, ale kdyby nám padl třeba nějaký lepší golman, tak by třeba i ten Godin mohl hrát, ale takhle si bohužel nečrtne. No a pro dnešní video by to bylo všechno, jakože zápas si dáme až v příštím videu. Pro tuto chvíli je to teda všechno, já s vámi loučím a u dalšího videa.